Přibližně 1500 chrámů, kostelů a modliteben otevřela 9. června po celé České republice už tradiční Noc kostelů. Letošní, již 9. ročník, nabídl pestrý kulturně duchovní program, který organizují tisíce dobrovolníků z jednotlivých farností. Také ve Vysokém Mýtě se tato akce sestává s velkou odezvou jak mezi jednotlivými církvemi, tak i nejširší veřejností. V atmosféře, kterou Noc kostelů vytváří, mají návštěvníci možnost setkat se s křesťanstvím prostřednictvím rozhovorů, hudby, umění nebo třeba svého niterného zážitku. Všechny kostely a modlitebny Vysokého Mýta spojovala již tradičně společná hra pro děti a jejich rodiče, která byla letos věnována Martinu Lutérovi a 500. výročí zveřejnění jeho 95 tezí ve Wittenbergu. Soutěžící si vyzvedli sešit s úkoly a mapkou, luštili jednotlivé rébusy a sbírali razítka, za která je v cíli čekala odměna. Tady ro a už nic. Na všech místech probíhal vedle prohlídek vnitřních prostor zároveň bohatý kulturní program. Připomeňme alespoň koncert dětského sboru Rubínek, pěveckého sboru Otakar, výstavu obrazů Hanky Voříškové, koncert Pavly Šefrnové, varhaní koncerty, audioprodukci knihy Job s následnou diskuzí s autorem přebásněného textu Danielem Rausem či koncerty současných křesťanských worship písní v podání skupiny Jesus Children a Naam. A protože, jak známo, člověk není živ jen duchovním pokrmem, bylo pamatováno i na naše žaludky. Ten, kdo přišel, mohl ochutnat tradiční bramboráky v Husově sboru, posadit si u kávy a vynikajícího občerstvení v kavárně ve Zborovém domě církve Bratrské, či u sklenky vína ve vinárně u Zaché ve farním sklípku, kde byla celá vysokomýtská noc kostelů společně zakončena. Noc kostelů nebyla jen o budovách, hudbě či umění, byla hlavně o lidech, setkávání, spolupráci a dobrých vztazích, byla o společném životě a toleranci, hodnotách, které tak moc potřebujeme.